Krásný den, mé jméno je Jarmila Křiváková a jsem elitní ředitelka z České republiky. Já vám mám něco říct o VIP programu, o tom, jak člověka namotivovat, aby nakupoval pravidelně za 100 bodů, jaké nástroje používám, co mě v tom pomáhá, co využívám z online officeu a tak dále. Takže moje práce začíná už registrací, kdy vlastně člověka poučuju o výhodách, které získá při registraci neboli vyřízení slevy do Faberliku. Nebojím se rovnou zmínit i 100 bodů. Nejsem vděčná za každý nákup za 10 bodů, prostě zmiňuji 100 bodů, protože ty výhody jsou tam obrovské. Když ten člověk argumentuje, že teda 100 bodů je hodně a tolik peněz nemá, tak mu řeknu, ať ukáže katalog sousedce, známým, po rodině a prostě se na ty nákupy nebo na těch 100 bodů složí, ale on z toho bude mít ty výhody. A jaké výhody bude mít? 100 bodů znamená 3% z nákupu zpět. Vím, že to není velká částka, ale aspoň něco. 100 bodů znamená účast ve VIP programu. 70% sleva na jeden výrobek. Samozřejmě tím, že splnil 100 bodů, tak už je i v live programu, takže má 2 výrobky se 70% slevou, ale pozor, ve VIP programu jsou jiné výrobky. Jo, jiné výrobky, jestli jste si všimli. Dále má 50% slevu na vzorečky a 50% slevu na katalogy. Pokud v tom bude dál pokračovat, plnit startovací program třeba po registraci, anebo už naskočí do VIP programu později, tak bude mít další výhody, jako rozdělení kontaktů u samostatně registrujících se lidí, nebo dodatečnou slevu ještě 10% při nákupu na 150 bodů, nad 150 bodů a jiné. Hodně mi pomáhají akce firmy, kdy vyhlásí vlastně třeba, já nevím, byl vysavač, že jo, byl hrnec multifunkční. Teďko nově skončila akce, my jsme u nás měli v Česku 2000 českých korun, někde bylo povlečení, to hodně lidi motivovalo. My využíváme facebookovou skupinu, máme velkou facebookovou skupinu, která se jmenuje Recenze a zkušenosti, kde dáváme hodně fotky před a po, recenze na výrobky, videa. Lidi se tam dělí o různé zkušenosti, balíčky tam ukazují. A máme v té skupině nejen lidi registrované, ale také tam přidáváme lidi na rozkoukanou, aby se rozhodli, jestli pro ně Faberlik je nebo není. A když jsou nějaké takové akce, tak často je tam zmiňujeme, propagujeme a topujeme, aby ty lidi to viděli, aby je to nutilo, aby měli chuť nakoupit za 100 bodů, nebo dokoupit do 100 bodů, anebo se registrovat a rovnou nakoupit za těch 100 bodů. Často jsou to katalogoví prodejci, že jo, tady ti lidi, kteří nakupují za 100 bodů, ale jsou i rodiny, které dělají takové objednávky. Další výhody, nebo jaké nástroje teda k tomu používám. Lidi, které registruji, tak samozřejmě o nich přehled mám, ale v osobní skupině, tam si hledám o osobní skupině si hledám informace právě o osobní skupině, anebo nynější ukazatele. Dříve jsem používala nynější ukazatele, nově informace o osobní skupině, kde těch informací teda je daleko více. Selektuju ty lidi, výjíždím si excelovské tabulky, ukládám si je, sleduju, jak často nakupují. V nynější ukazatelích tedy sleduji, za kolik bodů nakoupili v tuto kampaň. Když vidím zákazníky, kteří nakupují třeba za 50-60 bodů, tak je kontaktuji právě přes Messenger, často přes Messenger, nebo většinou, jo, přes Messenger, kdy jim píšu, co získají, když dokoupí do 100 bodů. A často jim to posílám i vizuálně, jo, když je třeba nějaká taková akce, jako ty 2000 korun, tak vyfotím 2000 a pošlu jim to, že to můžou získat, protože ono to víc působí. A namlouvám k tomu ještě hlasovku, protože přes tu hlasovou zprávu hodně předáte to nadšení, nabídnete pomoc, jo, oni najednou ví, že v tom nejsou sami. Takže často využívám těch hlasových zpráv. No a u lidí, kteří třeba pracují, tak tam doporučuji 100% 100 osobních bodů, protože stabilizační bonus dle marketingového plánu. Všechno v marketingovém plánu se odvíjí od 50 bodů, ale stabilizační bonus od 100 bodů a to jsou pravidelné peníze. Opravdu krásné pravidelné peníze, které na zemi nenajdete. Další výhodou u nás v Evropě je autoprogram. Jo, taky účast je povinná, nebo povinná je účast je od 100 bodů. No a dovolená teďko, ta Kuba, to je něco. Takže motivujeme všechny k nákupu 100 bodů a k dalším výhodám VIP programu. Tak se mějte krásně, ať se vám moc daří, ať máte co nejvíc VIP klientů.